Dobrý den, vítáme vás u návodu k zapojení ventilátoru Dalap LV na 12 V a transformátoru. K zapojení ventilátoru potřebujete křížový a plochý šroubovák a 10 minut času. Před začátkem zapojení je nutné vypnout elektrický obvod, na kterém budete pracovat. K zapojení 12 V ventilátoru řady LV potřebujete transformátor na převod napětí, který není součástí balení. Modré vodiče propojte s napětím 220 V, na pořadí zapojení nezáleží. Bílé vodiče zapojte do svorek ventilátoru, také zde na pořadí zapojení nezáleží. Po ukončení instalace zapněte elektrický okruh a otestujte funkčnost ventilátoru. Všechna elektrická zapojení by měla provádět osoba k tomu způsobilá a proškolená.